Ahoj, jsem Katie a vítám tě u mého dalšího videa a dneska to bude opět den s Katie. Mám teda AirPod, abyste neslyšeli moji online hodinu, abych mohla udělat přivítání, zároveň co slyšela jenom já a je docela divný slyšet někomu v uchu, zároveň tady mluvit. A jelikož už je 8.08, tak mířím teda na snídani. Dneska je teda pátek, je teda 15. ledna, což znamená, že už jsme v půlce ledna a strašně rychle to utíká, na to, že někdo říká, že se to všechno táhne, tak mě ta karanténa utíká strašně rychle a teď už míříme na snídani. Jako si teda udělám libancovou omeletu, mám tady teda instantní ovesné vločky, protein s příchutí strub waffle, pak tady ten selský jogurt z Alberta a kypřící prášek, jo a ještě to naředím vodou, takže teď to jdu všechno smíchat. Je tedy 9.50 a jelikož teď mám volnou hodinu, mám samostudium, což udělám odpoledne, že mi to vyhovuje, tak si jdu teď zacvičit. Mám teda opět můj stejný outfit, já vím, furt stejný outfit, ale vlastně jsem si mohla vzít ten, co mi včera přišel v balíčku. Pokud se ten vlog neviděli, tak se určitě mrkněte a nevím, proč jsem se ho nevytáhla, ale to nevadí. Měl takový hezky černý, možná si to ještě teď jako vyměním, aby to vypadalo trošičku jinak, takže si vidíme hned. Tak a mám na sobě teda ty černý legíny, kratil si, teď nevím, bicycle shorts. Musím říct, že k té podprsence to vypadá tak nějak jakože divně. Ale než jsem se teda upřímně bála, že nepřetáhnu přes boky, protože jsou takový jakože jo, dobrý, ale jak jsem je táhla, tak jsem se úplně jako ne, já nepřetáhnu přes boky, ale naštěstí jsem je natáhla. Musím říct, že jsou fakt měkoučky, myslím si, že budou i squat proof, což je úplně super. A vypadají fakt dobře, hlavně mají pohodlnější materiál, takže ty bicycle shorts můžu jenom doporučit. Mám teda velikost M, přes boky mám nějakých 90 cm, myslím pas okolo 65 asi, nebo 70, něco takového, já se teď přesně nevím, ale můžu je fakt doporučit, jsou měkoučký. Doufám, že vydrží jako spodek od tady ty podprsenky. Ten materiál je teda jiný, tady ten je takový víc jako legínový, tohle je takový víc takový hrubší. Tohle je prostě takový legínový, ale vypadají fakt hezky a jde se na workout. Dnešní workout je teda za mnou a měla jsem pak ještě hodinu angličtiny a teď si teda akorát připravuju oběd a to teda tady v té vzdušné fritéze. Mám tam teda hranolky a kuřecí maso v konfrucí, protože jsem si říkala, že už jsem ho dlouho neměla, takže bych si ho udělala, zároveň je to docela rychlý a snadný. Jelikož už je to předpřipravený v mrazáku, takže to vytáhnu, hodím a hotovo. Pak musím jenom čekat asi 20 minut, což je jediná nevýhoda. Já jsem tady akorát připravila náhledovku k dnešnímu videu, co dneska plánuju vydat. A už to tady jenom dodělám tady ty blbůstky, které jako ono to vypadá jak blbůstky, ale se bude to strašně dlouho. A ještě tady tohle, já jsem zapomněla, doufám, já už jsem tam asi přidala.
Jo, myslím, že jo. A dobrý, už jsem to tam přidala. Takže super, teď jenom dodělám nějaký detaily a za půl hodinky, takže v jednu hodinu by to mohlo být online. Jelikož teda ve 14:30 jsem zkoušena z češtiny, tak si tady opakuju texty. Když si teda zopaknu takhle texty, pak si dám chvilinku pauzu a budu na mobilu, udělám nějak něco na Instagram a pak si zopáknu i ten děj. Na lísteček si ještě vypíšu, co mi nešlo, protože mě to vždycky pomáhá. No a pak nejspíš budu zkoušena už, protože ten čas utíká docela rychle. Takže teď si jdu zapáchnout, to je toho fakt hodně. Mám nějaký nejstarší literatury světa, Bible, Starý zákon, římská literatura, řecká literatura, 8 A5, tak je toho fakt spousta. Takže teď si to jdu zapáchnout a držte mi palce. Ačkoliv už to vidíte takhle zpětně, tak já věřím, že přinejmenším dostanu dvojku a stejně nebudu mít znamenání, takže mi to asi šumák, jestli dostanu za 2 nebo za 3, ale už jenom tím, že jsem na tím strávila hodně času, tak bych si přála dvojku aspoň, ale jedničku by se taky šikla. Zkoušení je teda za mnou, konečně voraz do středy, mám teda za 2, nebo jak říkal učitel, tak lepší dvojku, což jsem ráda, protože jsem byla taková jako no, samozřejmě jsem ptal nějaký texty, které jako jsem četla, já jsem si to fakt četla, ale fakt já si jako, bylo toho moc na zapamatování a jak koukám, tak venku je velká chumelenice, jakože obří. A když to tak vidím, tak jsem ráda, že nemusím ven, protože tohle to, jako na té kameře to vypadá mnohem méně, než to ve skutečnosti. Je teda po 15. hodině a já jsem si za odměnu udělala tady sváču. Vzala jsem si teda tady ten vanilkový Florian, protože příchuť vanilku úplně zbožňuju. Pak tady mám teda hlavní sváču, mám tady teda jednu mandarinku, papriku, nějaký takový ten light cheese, baby bell, 30% ajdam, 2 plátky a kajzerku, kterou jsem dala do topinkovače. A jdu se teda koukat na další díl Virgin River. Včera jsem zkoukala teda jenom jeden díl, až asi do 9 jsem se učila, takže se dokouknu dneska na další díl. A pak mě čeká, buď chci uklízet, nebo se budu věnovat zase škole, takže ještě uvidím, že jdeme na další díl. Aktuálně je teda 17:20. A jelikož tady mám docela binec, já se za to omlouvám, ale tady můžete prostě vidět realitu mého života a radši se otočím do zrcadla, aby to tam nebylo tak vidět, tak jelikož mamka už mi to říkala asi 1000krát, že si tady musím uklidit, tak vlastně já bych se tady chtěla uklidit, aby to bylo takové lepší. Zároveň Vicky, jak má teď horší zrak, jak je starší, tak pokud vidíte, tak hodně lidí se mě na to i ptalo, tak jak má to bílé očko, tak to znamená, že nevidí. Nebo já si myslím, že vidí, my všichni si myslíme, že furt nějak vidí, ale už ho má jakože špatnější, horší zrak, takže i pro ní bych to tady měla docela jako udržovat, hlavně tu podlahu, aby jako tady o nic nezakapávala, že občas se stane, že tady o něco zakopne, což mi samozřejmě líto, takže jsem se rozhodla, že dneska, teď mám půl hodinky třeba než půjdu na večeři, tak to uklidím, pokusím se o to nějak, věřím, že to dopadne a jdeme na to. Tohle z toho musím ještě odnést, to ještě uklidím, každopádně je tady mnohem čistěji, vyluxovala jsem, uklidila jsem si hlavně stůl, protože ten potřebuji asi nejčastěji, když tam pracuju a celkově jsem tady tak trochu uklidila, tohle z toho jenom odnesu tu krabici, tohle se taky musím někam, to už je taková maličko docela, takhle by to teda vypadalo. Doufám, že to vydrží dlouho, ale obávám se, že ne. A ještě než to vyhodím, tak bych vám chtěla ukázat tady tu hrazdu, co mám. Jelikož ani z vás se mi ptalo, kde jsem tu hrazdu sehnala, ale byl to dárek Vánocům, takže já opravdu nevím ty webovky. A vypadá mě takhle, takže když to napíšete do vyhledavače a najdete si tam tady ten obal, tak by to měla být ona. A jak můžete vidět, zatím jsem s ní spokojená, zatím jsem živá, nezabila mě, nevypadla ze zdi a to to tam teda nebylo. Byly tam všechny ty věci k tomu, kromě těch nějakých těch dlouhých šroubů, což je očekávatelný, takže vypadala teda krabice takhle a snad vám to aspoň trochu pomůže.
jelikož už mám celkem vybitej mobil a tady můžete vidět čárlíska. Tak bych dnešní vlog pro dnešek ukončila, jelikož mám jenom 19%, takže se budu dát na nabíječku a na video, protože nejsem si úplně stála, myslím, že po 20% není dobrý chodit a já občas, jak natáčím ty vlogy všechno, tak ještě mám ty online hodiny a podobně, jsem na Instagramu a podobně a další hromada věcí. Tak jak na tom mobilu strávím hodně, tak občas chodím po těch 20% a vím, že bych jako neměla podle mě. Jestli se pletu, tak mě klidně napište do komentářů. Budu jenom ráda, když se budu plést a vůbec nebude vadit mobil, když budu chodit po 20%, ale já si myslím, že to docela občas vadí. Takže já doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Pokud jo, tak mu nezapomeňte dát palec nahoru. Dol do komentářů mi můžete napsat, jestli vás baví uklízet, protože to je moje zrovna slabina, do kterých vždycky, když se mám dokopat uklízení, tak je to strašný. Takže mi dejte vědět dol do komentářů. Pokud ještě nesedete na Instagramu, tak se jmenuji jako zavinačka, ty podtřídko KK. Tady na mě koukala úplně jako, co to meleš? Loučíme se, Charlie. Jo, rozloučíme se. A pokud ještě neodebíráte tady na YouTube a nechcete přijít ani o moje další videa, tak dole nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat. A pokud tak učiníte, tak se společně vidíme u dalšího videa. Tak ahoj!